Vítám vás konečně vydáme se to nový díl z naší série Survival Games tady s Tomášem. Čus. Čau. Mám plášť. Ano, má plášť. Hejku, motice. I za chvilku začínáme. Já teď potřebuji jenom brnko, protože mám jídlo, 25 toho chlebu a mám meč. A mám pro tebe stone meč. Jestli chceš. Jo, mám splasher again. Jo, a chceš jídlo? Jo, tak pojď, ale musím jít pryč. Pojď rychle. Pojď sem takhle. A tady to... Ne, kámo. Máš stone meč. Help. Zabij ho. Ty vole, ne, on je zabije. Ne. Takže tady to byl vyfajlený díl a dáme si ještě jedno. Dáme si víc, ještě ne, počkej, pojď na, já chci youtuberink, já chci potkat youtubery. Pojď youtuberink 3. Aha, čau. OK, můj plášť je zdravý. To nevidím. Aha, Ahoj. já jsem tady u toho. Já tě vidím. Jinak, tady si můžete všimnout, že tady je Tomáš. Tady je Tomáš, tady je Slom to! Tady máme Tomáše. A tady je chat, kdo by nevěděl. A tady jsou moje statistiky, killy a všechno vůbec, co jde. A já udělám kratší stříh, než to začne. Takže jo, zatím, čus. Jsme zpět a už nám začíná arena. Nemám žádný věci, zdrhej. Já mám jeden melon a jeden emerald. Já mám 10 chleba, zdrhej pryč. Dáš mi 5 chleba. Jo, zdrhej. To prohnutý záda, něco jsem mám. Ježišmarja, mama. Jsi mi dal 2. Tak jo. Dáme jenom jedny survival games a pak dáme Bed Wars, natočíme nový video. Mě se nenačítají čanky. Tady někdo byl už. Beru tu zadní. Nikde nic. Někdo tady byl. Tak to... To tady mohl být tak rychle. Mám vlastnou meče, kde jsi? Lidi, krátký střih. Tak jo, jsme zpět, já jsem omlouvám, že jsem musel dát střih, protože Pojď sem. mi tady najednou začal štěkat pes. Děkuji. Mám diameč. Cože, jsi žláka. Kamo? No. On možná má kaďata. Chceš kaďata? Já vám dají moc meč. Tady, na. Pojď sem. Jo, pojď vás. Back. Sorry, jestli slyšíte nějakou písničku, ale to pouští můj brácha nebo ségra, nevím. Kamo, zdrhej, bombardat. Tady je česká, tu si vezmu. Jeden melon a wooden sword. Tady už někdo byl. Kde jsi? Tady někde... A jenom boty. Jsem tady někde. Tak to mi můžeš dát ty kaďata, kámo. To ti nedám, kámo. Iron helmet, stone sword. Co? Já nemám chestplate. Mám instant view. To máš. Náhoda. Hej, pojď sem. Hele, tu. Ježiši. Nezabije tě to, že ne? Ne, dobrý. Uděláme to 3 hápka. Jdeme lidi. Česká moje. A tady někdo byl už. Tady už někdo byl. Ale čau lidi.
Čau lidi, čau, jsem na pódium. Uh, Mám pro tebe diameč. cože? Mám pro tebe diameč. OK, pojď dolů. Skoč tady. No? Ne. Chyťte mě diváci. Pojď sem, kámo. Děkuji. Jdeme dál. Umarát. Nikde nikdo. Ještě 9 lidí. Tady už nikdo byl, protože jsou 2 česty na sobě. A jde otevřít. Hele, česta. Děkujem. Pojď, dáme fight. Ne, počkej, já ti dám tady. Ne, zkusme to. Na. Ne, dobrý. Ne, ale já chci tej, pak všechny zabijem. Pojď zkusíme to, když všechny zabijem, tak budeme největší borci, ještě nikdy se to nestalo. OK. Ber tu čestu, dám tu. Nikde nic. Kamo? Tak? Kdo jsi to vzal? Co? Ty jsi mi to hodil? Díky. Moc. Na? Můžeš si udělat Iron Match, až budeme na to. Já mám diameč. Jo. Myslím, že až si to máš vytvoří kanál, tak za tohle musíte určitě dát odběr, protože nám hodně pomáhá tady v tom. Jo, určitě si zaslouží odběr. Mám enderperu a fire match. Jo. Pojď sem, kámo. Kde jsi? Já jsem našel něco pro tebe, kde jsi? Ne někde. Co? Ne někde. Tady, čus. Čus. Ender Barrel, díky. Lidi, tady to video bude na 2 části. Možná na 3, uvidíme. Protože mě Bandicam natáčí jenom 10 minut, takže to bude na 3 části nebo na 2. Tak 30 minut, no. Dej mi please tu druhou. OK, stejně tam nic podle mě nebude. Nic tam není. Takže lidi, tady to je konec první části a jdeme natáčet hned druhou, akorát že Bandicam mi to nevzal. Takže zatím čus.